webináře projektu Podpora sociálního bydlení a jeho systémové zavádění v České republice. Tak dobrý den, moje jméno je Martina Círková. Doufám, že mě všichni teda slyšíte, jak jsme si to předtím potvrdili. Jsem shelter coordinator z Mezinárodní organizace pro migraci, to znamená, že se dlouhodobě věnuji problematice ubytování uprchlíků předtím, než jsem byla v IOMu, tak jsem vedla nouzové ubytování o 400 lidech pro Český Červený kříž. Terezo, můžeš se prosím představit také? Tak, doufám, že mě taky jde slyšet. Moje jméno je Tereza Ibrahim, působím jako právní poradce v organizaci, Mezinárodní organizaci pro migraci. A dneska budu spíš pozadí, a kdyby byly dotazy právního rázu, nebo kdybych potřebovala něco doplnit, tak kolegyni doplním. Tak jenom první rychle kdo jsme, abyste věděli, z jaké pozice k vám mluvíme. Takže jsme tady Mezinárodní organizace pro migraci, International Organization for Migration, proto ta zkratka IOM. Jsme jedna z organizací, která se nejdéle historicky věnuje migraci, už od roku 1951, s tím, že od roku 2016 jsme se přidali do systému OSN. Jak vidíte, působíme opravdu po celém světě. Tuto chvíli IOM má cca 20 000 zaměstnanců roztroušené po planetě a jsme zvyklí vlastně hodně, na rozdíl od ostatních agentur OSN, první být opravdu v terénu. Jsme jako extrémně operational, jak se u nás říká. Pro vaši informaci, pro ty, kteří by z vás to nevěděli, tak vlastně v České republice v tuto chvíli působí 4 agentury OSN, asi nejslavnější bratr UNICEF, UNHCR, WHO a my. To znamená, že UNICEF pro děti, WHO jako zdravotnická organizace, UNHCR jako organizace, která částečně má podobnou problém jako my, uprchlíce z naší strany, jak to vidíte, slovo migrace. Takže my to rozhodně zůstaneme dlouhodobě. My v České republice jsme od roku 98, takže z těch 4 jmenovaných agentur jsme nejdéle. A tady vlastně máte vyjmenované hlavní naše činnosti. Určitě před válkou ta naše kancelář byla malá, dělali jsme hlavně dobrovolné návraty a reintegrace, ale víme, že i kdyby válka teď skončila, tak pro nás dlouhodobě, vzhledem k tomu, co se na Čechách stalo, jaký počet cizinců přišel, tak určitě ty další kapitoly nás budou čekat a zůstaneme intenzivně v Čechách. Tak a teď už k tomu dnešnímu tématu, o čem společně budeme mluvit, to je o změnách v bezplatném ubytování, očekávaných dopadech, které přináší Lex Ukrajina 5 a také vám v rychlosti představím nějaké naše plány, respektive nějakou nahozenou rukavici směrem k vám, abyste věděli, co už v tuto chvíli v oblasti ubytování děláme. A respektive hrozně ráda bych se s vámi v té druhé polovině na konci řekla, jaké vidíte potřeby u vás a jakým způsobem bychom případně mohli dimenzovat nějaký společný program do budoucna, protože teď je ta nejlepší chvíle z naší strany, jakkoliv časově všichni víme, že je to náročné, protože jsme nám přišel nový funding a vlastně vymýšlíme, co dává smysl, tak aby jsme v příštích 12 měsících pomohli v Čechách tu situaci nějakým způsobem aspoň trošku ulehčit. Tak, jenom nějaké první věci, které bych chtěla projít, a to je si tak jako ujistit termíny, které známe, protože, jak jsem pochopila, někteří z vás s Ukrajinou už pracují, někteří ještě ne. Takže za prvý je ten fakt, že ta humanitární dávka pro ukrajinské uprchlíky reaguje v podstatě na ně a funguje na nějakém paralelním systému. To je jedna z výhod i nevýhod. Ve chvíli, kdy se podíváte z celoevropského kontextu, tak v podstatě český stát extrémně rychle zareagoval a velice kvalitně tím právě, že nastavil tu paralelní dávku, vlastně nesnažil se od první chvíle, třeba na rozdíl od belgického systému, dostat uprchlíky do existujícího systému pro místní občany.
Takže ta reakce díky tomu byla opravdu velká. Na druhou stranu samozřejmě dlouhodobě je to neudržitelné a s každým lex Ukrajina se přibližujeme do toho, aby se uprchlík dostal do systému českého, respektive pravděpodobně minimálně do nějaké části z ní. Tak to je to avizováno pravděpodobně pro lex Ukrajina 6. Další důležitou informací je určitě počet dočasných ochran vydaných v tuto chvíli na českém území. To vzhledem k registraci pro druhý rok, ke konci března, jsme skončili na číslu cca 325 tisíc osob s tím, že do České republiky každý týden chodí cca 2000 osob nových. To je důležité, když se podíváme na oblast ubytování, tak vlastně máme první to hromadné nouzové ubytování. To je důležité, že prochází skrze systém databáze HUMPu, která je spravována hasiči a skrze kterou příspěvek na ubytovateli v tuto chvíli činí až 350 korun na den na osobu. To znamená, že opravdu stát, respektive ministerstvo financí, proplácí krajům cca 11 tisíc za osobu. A tam ve chvíli, teď jsem moc ráda a strašně si vážím, že jsme na tomhle kole, protože vás vnímáme jako experty na bydlení, kteří vědí, co se vlastně v České republice děje a chtějí s tím dlouhodobě něco dělat, tak je to z našeho pohledu tak, že dostávají 11 tisíc s tím, že není žádným způsobem hlídaná žádná kvalita, nejsou žádné standardy. A v podstatě ubytovatelé se dostali do velice, velice komfortní pozice po letech nějakého boje proti chudobě na ubytovnách, tak jsme je za rok a čtvrt práce s uprchlíky bohužel dostali do přesného opaku. S tím, že některé kraje samozřejmě s ubytovateli komunikují, ale některé poměrně minimálně a je to často velice formální o tom, jestli mají podepsanou smlouvu, jestli přišly peníze. Ve chvíli, kdy se vrátím k pravidlům nouzového ubytování, tak tam je jedno z pravidel zásadních, je pravidla jedno a dost. To znamená, že uprchlík nemůže odmítnout nouzové ubytování, nemůže si vybírat. A i v minulosti, ve chvíli, kdy odjížděl, tak ne úplně systémově, ale samozřejmě byl odhlašován. Tak to je, co se týče nouzových ubytování. Co se týče solidárních domácností, respektive soukromých ubytování. Solidární domácnost, jak možná asi víte, vyhlášena Ministerstvem práce a sociálních věcí, které registrovalo majitele, kteří byli ochotní sdílet s uprchlickou rodinou domácnost. Mohli sdílet doslova, takže to je takzvaná sdílená domácnost, kdy sdíleli jeden stejný prostor, uprchlík měl pravděpodobně jeden či dva pokoje, případně rodina poskytla samostatný byt, chatu a tak dále. V daném případě šlo o samostatnou domácnost. Co je důležité, ten poměr dlouhodobě mezi sdílenou domácností a samostatnou domácností činí cca 1 až 1 ku 2. To znamená, že samostatné domácnosti, když se podíváte na těch 35 tisíc, což bylo v jednu chvíli maximální počet uprchlíků ubytovaných, tak samostatná domácnost je ta dominantní. Další dvě části, které jsou důležité, než se přidáme k dalším, aby jsme věděli, co nás čeká, vlastně s jakou situací pracujeme, je, kde bydlí uprchlíci. Ve chvíli, kdy se podíváte na výzkum SPAKu, který vlastně přináší naprosto zásadní data, určitě případně doporučuji i jiné kapitoly, je, kde bydlí uprchlíci. Víme, že stále cca 20% uprchlíků bydlí v nouzových ubytováních, respektive většina nouzových ubytováních jsou ubytovny. Ještě vlastně k nouzovým ubytováním možná pro ty z vás, kteří nepracovali s HUMPem, v tuto chvíli to bylo cca 7 tisíc objektů, z těch 7 tisíc objektů cca 85% je soukromých. Takže vlastně stát na ně má poměrně těžký dosah. 20%,
což nese v tuto chvíli nějakých 60, 68 tisíc uprchlíků, stále bydlí v těchto nouzových prostorech. Druhá část, která je naprosto zásadní, je jakým způsobem uprchlíci se dostávají na pracovní trh. Víme, že v posledních měsících cca polovina uprchlíků aktivních, ekonomicky aktivních pracuje. Co je důležité, to číslo nám stagnuje. To znamená, že opravdu se v posledních měsících nějak výrazně nezvyšuje. Jediné číslo, které se zvyšuje, jsou ti lidé, kteří přišli naposled, tak ty se na ten pracovní trh dostávají, ale jinak obecně toto číslo zůstává okolo těch 55%. Nebudu mluvit samozřejmě o faktu, že ty práce, které dělají, jsou často prekérní, ty smlouvy nejsou stále a tak dále, ale k tomu se později dostaneme více. Tak a teď už, dobrá, teď už se dostáváme k samotnému Lex Ukrajina 5, co je důležité, platnost vyšlo teda od 1.4., ale nabytí většiny nejdůležitějších od 1.7. 1.7., což bude bohužel sobota a samozřejmě navazující svátky Cyrila a Metoděje nám pravděpodobně v teritoriu taky moc nepomůžou. Jaké zásadní změny zavádí? Jsou ve výpočtu humanitární dávky. V příspěvku, respektive obecně v faktu existence solidárních domácností a základní pravidla bezplatného ubytování. Ta změna ohledně humanitární dávky je poměrně velká. Uvidíme, ukážu vám kalkulaci, abyste viděli a trošku se zorientovali vlastně, v jaké situaci budou. Ve chvíli, kdy se podíváme tedy na bezplatné ubytování, na právo na bezplatné ubytování obecně, v tuto chvíli dostává ho primárně osoba, která je v lhůtě 150 dnů po obdržení dočasné ochrany, což, jak jsem říkala na začátku, vzhledem číslům, samozřejmě tato lhůta už pro obrovskou většinu uprchlíků není aplikovaná a tedy toto základní právo ztrácejí. Je důležité, začíná se mnohem přísněji aplikovat pravidlo jednou a dost, a to tedy ať už ve chvíli, kdy osoba odmítne nabízené bezplatné ubytování, anebo odjede a vlastně nekomunikuje, nehlásí, proč odjela, tak ztrácí. Toto se v minulosti stávalo a obzvláště s létem to můžeme očekávat výrazně, protože Ukrajinci odjíždějí na Ukrajinu, snaží se přijet do teritoria, podívat, jak opravdu válka moc zasáhla místo, kde bydlí, a podle toho mají tendenci se vracet. Takže v podstatě, co se stane, všechny ty osoby, které nemají nárok, a ještě to detailněji projdeme, po 150 dnech v tuto chvíli musí začít komunikovat s majitelem, jestli v prostoru zůstanou a za jaké ceny, a případně jestli si z nouzového ubytování hromadného budou hledat ubytování někde v soukromí, což se přináší jiná rizika. V rámci zákona na bezplatné ubytování mají nárok dvě skupiny, tedy primárně osoby s dočasnou ochranou pod 150 dní, jak jsme si řekli, ale také zranitelné skupiny. Tady máte vyjmenované, ať už některé z nich jsou poměrně jasné, děti do 18 let, ti studenti je naprosto zásadní, že jsou opravdu systému českého školství, těhotná žena je taky poměrně jasné, osoba pečující o dítě mladší do 6 let a rodina v rámci humanitární dávky si vybírá jednu osobu, kterou nahlašuje jako pečující osobu, a případně každý měsíc, když podává novou dávku, toto může měnit a je naprosto na ní, jestli to bude maminka, babička nebo tatínek. Stát to nechává na uprchlících. Samozřejmě důchodci nad 65 let, což k čemu se později dostaneme, je určitě nějakým trošku problémem taky, že na Ukrajině spoustu lidí už důchod vlastně tady, kteří přijeli, mají, ale systém český jen rozeznává osoby se zdravotním pojištěním a případně pečující osoba se zdravotním pojištěním. Takže to jsou skupiny, které mají nárok na bezplatné ubytování. Ještě k
vlastně k solidárním domácnostem, což kde v tuto chvíli uprchlíci také ve velké míře bydleli. Jsme si naprosto jistí, že vlastně pro osoby, které žili v takzvané samostatné domácnosti, solidární, stát v tuto chvíli skončil tuto podporu k 30.6. a tedy cizinci si musí podepsat případně smlouvu s majitelem a dostat se do klasického vztahu. Co se týče sdílených domácností, v tuto chvíli v zákoně je to připraveno tak, že ve chvíli, kdy vláda nařízením vlády aktivuje a znovu udá částky, tak může běžet dále. Na druhou stranu máme od MPSV poměrně jasné indikace, že vláda se na toto nechystá a nebude tuto část aktivovat. To znamená, že z pohledu toho víme, že vlastně všichni lidé, kteří v těch solidárních domácnostech bydleli a kteří z pohledu integrace pro IOM byli, tak bych řekla, trošku na nejlepší cestě, tak ti přichází vlastně o tu podporu a musí si ji řešit ze své strany. Když se vrátíme tedy ke zranitelnosti, jakým způsobem je v tuto chvíli rozeznávána, do konce tohoto měsíce je rozeznávána pouze na základě čestného prohlášení. Co je naprosto zásadní, to máte tady dole, ve chvíli, kdy jakákoliv osoba chce mít nárok na bezplatné ubytování, musí vyplňovat žádost o humanitární dávku. To znamená, že ve chvíli, si představíme rodinu, která už je poměrně dobře integrovaná a matka pracuje, už ví, že vlastně na dávky neměla nárok, takže je přestala podávat, ale žijou na nouzovém ubytování, má děti, v posledních měsících tedy dávku nepodává. A se s tím rozumím, pravděpodobně trošku očekává, že dítě je poznat podle věku a tudíž bude zranitelnou osobou. Není to tak, musí podat dávku, aby na to měla nárok. Ve chvíli, kdy to neudělá, tak o bezplatné ubytování by dítě mohlo přijít. Pro vaši informaci z prvních výměn dat mezi MPSV a hasiči, toto se již stalo a indikováno nebylo cca 10 000 lidí, kteří jasně podle věku jsou zranitelní. Do 36. tedy ale stále mají čas se indikovat, a respektive v té jednodušší verzi, že pouze čestně prohlásí, že jsou zranitelnou osobou a že v případě jsou zranitelnou osobou, která potřebuje dokládat do budoucna nějaký doklad, že má podobný doklad. Od 1.7. se ta situace zásadně mění a to je potřeba doklad. Jaké doklady jsou potřeba? Pro ty děti a seniory se vezme v potaz opravdu pouze věk, když vyplní humanitární dávku. Pro studenty přes léto se bere v potaz rozhodnutí o přijetí na školu, od září standardně potvrzení o studiu. Pečující osoba uvede, že je pečující osobou v žádosti, těhotné ženy standardně průkaz či potvrzení. Složitější je však osoba se zdravotním postižením, které se dostanou samostatně. Péče o dítě a osobu se zdravotním postižením je tedy nejjednodušší. Tak, osoba se zdravotním pojištěním je nejsložitější, respektive je to nějakým způsobem nejkritičtější, nejzranitelnější skupina, která se nám v létě může stát u vícero skupin, že zůstanou na ulici bez ubytování. Výzkumy pak v tuto chvíli říkají, že přibližně 11% populace uprchlíků prohlašuje, že nějakým způsobem mají nějaký druh invalidity a nejsou schopni pracovat. Zároveň z těchto 11% pouze 5% má doklad. Takže teď bych chvíličku mluvila o těch 5% a potom se dostanu naspět k těm 6. Z těch 5%, které mají doklad, se nám situace také trošku ještě komplikuje, protože za prvé někteří mají doklad, končí jim doba platnosti. To zaplať pán Bůh na základě toho, že ukrajinská vláda automaticky prodloužila všechny platnosti takovýchto průkazů po dobu staného práva a 6 měsíců po konci války.
česká vláda musí vzít potaz a i když tedy osoba se zdravotním postižením, která má průkaz, nahraje průkaz, který má staré datum, vezmou to v potaz. Co je ale těžší, je, že na Ukrajině existuje dle regionu velké množství různých typů dokladů a MPSV se, co máme informace, bohužel v tuto chvíli nedaří mít příklady všech těchto dokladů. Některé se podařilo ověřit, pravděpodobně, ale ne všechny. Takže některé osoby, které průkaz opravdu mají, se pravděpodobně budou potýkat s tím, že budou muset dokazovat, že jejich průkaz je platný a že není nějaký smýšlený. Takže to je jedna část té zranitelnosti. Další část je pro těch dalších cca 5%, kteří tedy říkají, že jsou nějakým způsobem osobou se zdravotním postižením, ale nemají pro to odpovídající doklady. Tyto od 1.7. můžou žádat skrze portál o posouzení jako osoba se zdravotním postižením, zároveň, ale jak asi víte, toto posouzení nějakou dobu trvá. Bylo nám sděleno, že pro standardní českou osobu toto trvá cca 90 dnů, pro Ukrajince tento proces by nějaká část z ní měla být urychlená, takže očekávají cca 60 dnů. Takže osoby se zdravotním postižením jsou určitě extrémně zranitelnou skupinou, kterou čekáme během léta, že bude problematická. Dobrý den, bude třeba o humanitární dávku pro uznání zranitelnosti žádat každý měsíc? Na jak dlouho bude osoba uznána jako zranitelná? Tak, skvělá otázka, taky nad ní přemýšlíme, bohužel nevíme. Čekáme na metodiku Ministerstva práce a sociálních věcí, metodiku nemáme, takže bohužel tohle nevíme. Doufáme, nebo logicky si myslíme, že to nebude každý měsíc, ale prostě momentálně nevíme. My víme aspoň tu část jako z praxe, když komunikujeme minimálně s hasiči, kteří ví, že toto budou muset řešit, a jakým způsobem se hasiči snaží, kteří tedy vedou systém HUMPO, komunikovat s MPSV. V tuto chvíli je to nastaveno tak, že každý měsíc by se měl systém zranitelnosti takzvaně promazat, a budou tam nějaké jako indikace, oni tomu říkají semafor, ve chvíli, kdy jste si požádal, už jste byl uznán, ubytovatel vás vidí pod zelenou, jestli ne, tak pod červenou, respektive, jelikož ten systém by se měl tedy promazávat, hasiči to mají připraveno tak, že u osoby, která v minulém měsíci byla jako zranitelná osoba, ale ještě si nepodala dávku a nebyla uznaná zranitelnou i pro stávající měsíc, tak tam u ní je žlutý vykřičníček, který říká, pravděpodobně tato osoba bude. Ale to je vždycky, tento příznak zůstane měsíc a ve chvíli, kdy ta osoba by si tu žádost nepodala, tak tedy promazaná bude. S tím, že už víme, Tereza toto aktivně i řeší z její strany, že jsou ubytovatele, kteří na to jako reagují velice, přemýšlím, jak to říct, slušně. Terezo, když tak prosím, pomož. Měli jsme situace ubytovatelů, kteří odmítali osobám se zdravotním postižením potvrdit bezplatné ubytování i přesto, že za červeným tam vlastně svítí to zelené tlačítko. Předpokládá se i, že za červenec se to nezmění, ale bohužel prostě někteří požadují fakt 100%. Já taky nevím, jak to říct, prostě 100% jistotu toho, že jim přijde od státu a ta paušální náhrada za osoby se zdravotním postižením. A bohužel ten systém prostě nefunguje ještě na 100%, ale všichni se snaží. A ještě doplním, než na to zapomenu. U těch osob pečujících o dítě do 6 let, tak je to včetně 6 let a jenom s těmi prarodiči, babička a dědeček, ti můžou být považované za osoby pečující, jenom pokud jsou zákonnými zástupci, což znamená, že třeba pokud rodiče tady vůbec nejsou, je tady jenom babička, ta se o to dítě stará. Ale pokud tady rodiče jsou a třeba pracují a babička je doma a stará se o to dítě, tak nebude považována za zranitelnou. Tady
bohužel je to opravdu jenom zákonný zástupce. A to je, jo, a ještě jsem chtěla doplnit, že u toho posuzování osob se zdravotním postižením, tam sice ze zákona, pokud třeba to posouzení by trvalo, já nevím, 2 měsíce, jak říkala kolegyně, bylo by to, ten výsledek by byl pozitivní, tak ta osoba bude považována za zranitelnou už od toho dne, kdy si podala žádost. Takže klidně třeba od, já nevím, dneška. Problém je, že zase ubytovatelé prostě nebudou nebo nemají ochotu čekat 2 měsíce na to, jestli skutečně jim stát tu paušální náhradu zaplatí nebo ne. Takže to je jenom takové niance. A pan Hryc reaguje, omlouvám se, přiznávám se, že jsem odpovědi nerozuměl. Bude třeba žádat každý měsíc či nikoliv. Ano. Jo. Martin. Ano, bude potřeba prokliknout tu humanitární dávku každý měsíc. Respektive u dětí, myslím, že máme informaci, že to nějakým způsobem dětí a seniorů bude pamatovat a nebude se tam po každý dávat ten doklad. U těch ostatních máme indikaci, že ano. A ještě ten vlastně každý měsíc a jak rychle se tam jako objevuje ta indikace, že ta osoba je zranitelná, ta výměna dat v tuto chvíli MPSV chce, aby to bylo jednou za týden. To znamená, že k 30.6. se všichni promažou, objeví se u většiny těch zranitelných osob, který v tuto chvíli by indikovaná ten žlutý vykřičníček, že v minulém měsíce osoba byla zranitelná a postupně během měsíce tak, jak si budou o humanitární dávku žádat ty osoby, tak co týden v dávce přijde a přemění se z žlutého vykřičníku na zelený semafor, že osoba je opravdu zranitelná. Tak snad jsme odpověděli. Ale opravdu s jistotou metodika bude ještě. Jo, snad. Určitě. Tak možná respektive otevřela se nějaké otázky, jestli máte nějaké komentáře, protože teď je jeden z těch logických celků, kdy jsme došli tu klasickou definici ubytování, tak určitě k tomu můžeme si něco dále říct. Máme komentář od pana Hryce ještě, takže prakticky budou někteří žádat každý měsíc o dávku, u které ví, že na ní nemají nárok, aby ji úplně zamítl a pouze uznal zranitelnost. Ano. Tak to bohužel ano. A paní Škvaridlová, dobrý den, máme informaci, že musí žádat o humanitární dávku z důvodu uznání zranitelnosti osoby na 65 let. Je tomu tak? Ano, přesně tak. Sice osoby, přesně jak říká kolegyně, sice je jasné, že osoby pod 18 let a osoby nad 65 let jsou zranitelné, ale ten systém HUMPO to sám nezjistí. Je nutné vždycky podat žádost o humanitární dávku, i když třeba ty osoby ví, že ani nebudou mít nárok. Vždycky se musí podat žádost, pak se ty informace propíšou. Jinak ne, protože MPSV je jediná autorita, která určuje zranitelnost. Nejsou to ani hasiči, ani ministerstvo vnitra. Takže respektive to není, že by to HUMPO neumělo poznat HUMPO, kdyby to chtělo samozřejmě to bez problémů umějí označit, ale je přísně zakázáno, aby jakkoliv hasič intervenoval do zranitelnosti až do míry, a která rozhodně si dovedu představit, že nějakým způsobem se bude reflektována vlastně v možných klientech, který by mohli dorazit k vám na kontaktní místa. Přichází ta matka, která z nějakého důvodu si asi jako nepožádala o humanitární dávku, má v ruce roční miminko, takže vlastně jako je jasně vidět na první pohled i podle dokladů, že obě dvě osoby jsou zranitelné, ale tyto osoby nemají uznanou zranitelnost v rámci HUMPA, respektive v rámci poslání těch dat. Hasič nesmí tuto matku ubytovat. Nesmí to bezplatné ubytování dát, takže to je ta osoba, která nám najednou asi krátkodobě vypadá ze systému. Pravděpodobně první věc, která jí bude řečena, rychle požádejte o humanitární dávku, aby jsme vám to mohli vydat, ale bude tam pravděpodobně potřeba řešit nějaké nouzové přístřeší. Druhá část otázky jsme zodpověděli taky. Je to to samé, zároveň kvůli posouzení zranitelnosti bude třeba žádat o HUD i u těch osob, které ví, že na výplatu jim nárok nevznikne. Přesně tak. Mm-hmm. I u těchto osob. Teď se tady dostáváme k části výpočtu humanitární dávky. Já jsem dala tady ten úvodní slide proto, protože ta primární věc, ona je poměrně logická.
je to opravdu náklady na živobytí a na bydlení klasické, prostě co se stát myslí, že stačí uprchlíkovi na jídlo a na ošacení plus na bydlení minus veškeré příjmy, výsledná částka humanitární dávky. To ale, do kterého se dostaneme, které vám ukážeme, je, že v rámci té kalkulace A a B jde o fixní uznatelné náklady pro kalkulaci, to znamená stát sdělil, za kolik si myslí, že jsme schopni v České republice žít, a uvidíte, bohužel tyto náklady jsou poměrně nízké a vlastně to je to přiblížení toho systému směrem k českému, že ta kalkulace je striktnější, zároveň na rozdíl od toho českého systému. A tam já teda vůbec nejsem specialista, myslím si, že někteří z vás to znáte stokrát lépe než já, ten český systém ale bere v potaz mnohem více ty reálné náklady. U toho uprchlíka to jsou fixní náklady a žádné reálné náklady se na ně nebude koukat. Zároveň, jako vidíte v té kalkulaci, je to podle počtu osob, takže každá osoba separé je podíváno se na její situaci pro A a B a jsou přidělené odpovídající částky. Respektive ve chvíli, kdy se podíváme detailněji, tak tedy ty náklady, já říkám, jsou stanovené zákonem, respektive nařízením vlády a jsou ve výšce existenčního minima. Na ubytování je tomu poměrně podobně, tam paradoxně to vládní nařízení víme, že už je skoro podepsané, už je komunikované, ale vlastně není ještě oficiálně schváleno. Co se týče těch příjmů, které se odečítají, tak jsou to veškeré příjmy, včetně vzato v potaz úspory na bankovních účtech. To, jakým způsobem se ty úspory na bankovních účtech budou dokládat, je opět ještě v nějakém očekávání na základě metodiky. Kolegyně předpokládají, že bankovní účet, který uprchlík uvedl, že ho používá, k němu pravděpodobně bude dávat poslední měsíc výpis. A když se podíváme tedy detailněji na ty náklady na jídlo a šacení, bych tak řekla, pro dospělé, ta vlastně výchozí částka je 3130 korun, to bude většina fixního nároku v rámci kalkulace. Pro osoby, které jsou pod 150, 4860, anebo ty zranitelné skupiny, o kterých jsme spolu mluvili, ty mají tu samou částku. Pro děti ta fixní je o něco málo vyšší, respektive ve věku prvního stupně ministerstvo dalo 1,2 násobek nároku dítěte, takže opět o něco vyšší. Pro osoby se zdravotním pojištěním obecně jde o 1,5 násobek té kalkulace té dané osoby, takže když se tady podíváte na konkrétní příklady, tak vidíte, na jaké částky se dostaneme. Toto tedy je vnímáno jako příspěvek na živobytí, tedy s touto částkou klienti, kteří za vámi případně přijdou s žádostí o pomoc o bydlení, musí přežít pro jídlo a ošacení. Ve chvíli, kdy se dostaneme k započítatelným nákladům na bydlení, tak situace je možná ještě komplikovanější. A ta tedy je v tom nařízení vlády, jak jsem říkala, je, bych řekla, tak jako předschváleno, předomluveno, ale stále netrpělivě čekáme, až bude definitivně podepsáno. A tam ty základní částky, které si musíte pamatovat, je 3000 a 2400. 3000 pro prostor, který je uznaný v rámci katastru nemovitostí jako byt a který majitel nahrál do evidence MPSV. Respektive to je i vlastně jedna věc, která myslím si, že nějakým způsobem jde směrem do vaší dlouhodobé kapitoly. Stát si na uprchlících zkouší spouštět vlastně evidenci majitelů, kteří podporují tyto skupiny a dle informace, kterou máme, se chystá dlouhodobě spustit to samou evidenci i pro české občany. Takže vlastně ta plná dávka za 3000 korun ve chvíli, kdy je byt, je v katastru a je zaevidovaná je oficiálně majitelem. Ukážu vám ještě později
jak ta evidence trošku více vypadá. Ve chvíli, kdy je to jakákoliv jiná kategorie, tak v té kalkulaci dostává ten uprchlík pouze 80%, tedy 2400. Jak fakticky to vypadá trošku detailněji, ve chvíli, kdy v tu kalkulaci si o ní bude žádat osoba, která žije v ubytování, které je v rámci HUMPA a je zranitelná, to znamená, že posílá za ní stát 350 korun na den, v tom případě tato osoba už nemá žádný nárok a v kalkulaci se objevuje nula. Tedy v podstatě pro všechny děti v kalkulaci peníze na bydlení nebudou. Ve chvíli, kdy ta osoba je nezranitelná, tak je naprosto zásadní, jestli je v evidenci uchazečů o zaměstnání nebo není. Ve chvíli, kdy není, tak tedy nedostává vůbec, nebo v kalkulaci nedostává vůbec nic. A ve chvíli, kdy je, tak dostává 2400 korun. Proč? Protože objekty v ubytování od 1.7. nejsou bytové jednotky. To je ještě jedna ze zásadních změn, která se v rámci toho zákona stala. A já ani nemám teda samostatný slide, teď mi dochází, že vás by teoreticky mohla více zajímat, protože ji pravděpodobně rozumíte. To je část, kdy se došlo ke změně nějaké takzvané jakoby rekolaudace. Teď se zrušily smlouvy se všemi ubytovateli a znovu se podepisují, protože to musí být prostory, které nejsou pro trvalé bydlení, respektive jedna z věcí, které kromě jiného napadá Člověk v tísni, nějaké to porovnání, a tam já právě teda se přiznám, neznám detaily, ta definice toho ubytování, která není pro trvalé ubytování, je ještě přísnější pro uprchlíky než pro klasický český případ s českým občanem. Takže v tuto chvíli z objektu HUMPO očekávají, že kapacity výrazně ubydou, pravděpodobně 30-40%, protože spousta těch ubytování nebude mít nárok tady na tu definici, tudíž nebude podepsaná smlouva. Respektive, když to řeknu mezi námi v rámci nějaké jakoby, kapitoly sociálně dostupného bydlení. Všechny osoby, které bydlely v bytech, matka, která bydlela v městském bytě bylo to podepsané jako nouzové ubytování, dle toho nového zákona tento byt, jelikož je to byt pro trvalé bydlení, nemůže být indikován v rámci evidence a v rámci HUMPA. To znamená, že tento byt už nebude mít nárok na to, aby stát to proplatil za těch plných 1100 korun, ale město si bude muset podepsat smlouvu a ta osoba místo 1100 korun dostane v nároku maximálně 3000 korun za měsíc ve chvíli, kdy ten městský byt je nahlášen do evidence. Můžu zase doplnit, jenom rychle, že ta novelizace klade obrovský důraz na to, aby uprchlíci byli výdělečně činní. Takže většina tady těch započítatelných nákladů na bydlení bude přiznána jenom, pokud ta osoba je výdělečně činná, to znamená zaměstnaná nebo podniká, a nebo přesně, jak říkala Martina, je zaregistrována v evidenci uchazečů o zaměstnání na úřadu práce. Jediná výjimka, kde to není potřeba, je pokud bydlí v soukromém bytě a ten byt bude vložen do nové evidence bytu a smluv, to se kolegyni vám pak ukáže. Ale u všech ostatních je nutné, aby ty osoby byly výdělečně činné nebo zaregistrované na úřadu práce. Pokud se tedy setkáte s nějakými osobami, tak je dobré na to klást důraz. Kromě samozřejmě zranitelných osob, jak říkala kolegyně, ti zranitelné osoby, které bydlí v ubytovnách v HUMPO, tak jejich náklady jsou nula, protože za ně stát pořád hradí ubytování. Takže jenom takhle. Tak jo, a možná můžeme se dostat k tomu dotazu, který tady má pan Vavřík, které z magistrátu, z brněnského magistrátu, které subjekty budou pracovat se systémem HUMPO? Já se přiznám, že nevím tu širokou definici, kdo s HUMPem má přístup, respektive řeknu vám, kdo ho nemá. No nemá ho skoro nikdo. Co já vím, tak na městě ho má krizový pracovník. Má nějakým způsobem mají do něj určitě přístup CPICI, Centra podporu integraci cizinců.
jakýkoliv další subjekt, dejme tomu včetně nás, přístup nemáme a mít nebudeme. To znamená, že to je velice problematické. Na druhou stranu, abych vás potěšila z druhé strany, my jsme si dlouhodobě tady tu problematiku uvědomovali a vlastně to, že není žádný přehled nad tím, jaké objekty jsou a kdo v nich bydlí, tak se snažíme řešit a doufám, že na přelomu června a července spustíme databázi, kterou bude přístupná v podstatě jakémkoliv neziskovce, rozhodně vám na KMB, případně vedoucím odboru bytového sociálního na městě, to je o definici, kdo bude mít zájem, tam dáme, kde teda nebudeme mít ty konkrétní uprchlíky, nebude to jako stejný princip Humpa, ale budeme sbírat informace a vlastně sdílet informace o těch jednotlivých ubytovnách. Takže vlastně Humpo nějakým způsobem je součástí krizové infrastruktury a tudíž je v podstatě, bych řekla, skoro nemožné se dostat k přístupu do Humpu ve chvíli, kdy nejste na nějakém jakoby krizovém postu, ale my si to budeme snažit vykompenzovat z druhé strany tou databázi, kterou zaplatíme my, kterou už je opravdu ve zrodu. Už o tom jednám, v pondělí budeme nahrávat data a bude tam nějaké sdílení dat mezi Humpem a touto novou databází, to je s hasičema domluveno, protože jsou velice, velice, velice sdílní, takže dlouhodobě tam nějaký vlastně jako export dat bude. Tak toto je snad jasné. Ve chvíli, kdy se podíváme tady jenom detailně, jak se dělá ta evidence, co je první potřeba? Je potřeba, aby si uprchlík podepsal smlouvu. Respektive já ještě se vlastně vrátím k tomu, jak to bylo. Teď vlastně uprchlíci byli rok a čtvrt zvyklí na to, že majitel si zaregistroval, měl kopie pasů, měl čísla pasů, čísla víz a on sám si proklikl na rámci systému MPSV tuto osobu a je na jeho bankovní účet majitelovi přišel dle toho příspěvek od MPSV podle počtu osob. Tady to vlastně končí, díky tomu uprchlíci určitě vlastně nebyli úplně jako aktivní, protože se o to nemuseli každý měsíc starat. Teď se vlastně naprosto otočí situace. Uprchlík musí mít podepsanou smlouvu, kde je jasně zadefinováno, co má nárok, na jak dlouho trvá. Tady kromě jiného, protože těch vzorových smluv, které jsou férové vůči nájemcům, respektive uprchlíkům, je málo. Takže my jsme připravili vzor, který je v češtině a má orientační překlad ukrajinštiny. Určitě ho používejte, i MPSV ho dalo na webových stránkách jako doporučený. Uprchlík musí podepsat smlouvu. A potom je důležité, ta podepsaná smlouva má jí majitel. Majitel ji vlastně registruje do evidence smluv MPSV a registruje ten byt pouze online, skrze identitu občana. To znamená, že přesně už se nám stávají, že majitelé vlastně neumí pracovat, nejsou zvyklí v onlineu, nejde to udělat jinak, musí to zaregistrovat online. MPSV se k tomu pokusilo udělat, jak vidíte tadyhle dole na konci, vlastně samostatnou stránku s nějakým videem vysvětlit, jak to funguje. Ta samotná registrace je poměrně rychlá, ale už tuto z posledních informací je teď, to je několik dnů, ale obávám se, že ještě moc se to neposunulo. V té evidenci bylo cca jenom 4 000 bytů, takže vidíme, že buď to systém dostane zabrat za během příštích 10 dnů, kdy to tam ty majitelé nahrají. Ve chvíli, kdy to tam tedy nahrají, tak vypadá to, že uprchlíci budou prostě pobírat nižší příspěvky. Co je důležité vlastně v tom fungování, toto je udělané obzvláště pro solidární domácnosti, kterých bylo poměrně hodně. Vlastně tady aktivace v bodě 1 uprchlík se o to sám musí starat, musí mít podepsanou nájemní smlouvu, protože solidární domácnosti strašně často nebyly zasmluvněné. V podstatě skoro nikdo ty smlouvy neměl, takže podepsání smlouvy, jasné definice, tam je nějak, potřeba určitě nějaké jako asistence, na co mají právo, za jakou cenu a tak dále. Poté registruje rychle majitel,
tak, aby případně v rámci solidární domácnosti, která se teda zasmluvnila od 1.7., si mohl uprchlík žádat o dávku, protože zároveň uprchlík si může žádat pouze v daném měsíci, ne s žádným zpožděním. Žádá si poprvé, kdy přijíždí, tak si může žádat papírově, poté také vždy jenom online a dokládá vlastně všechny informace, které tady vidíte, respektive nemusíte, my určitě nazdílíme prezentaci, takže případně se na to poté v klidu podívat. Jestli nejsou žádné dotazy k té registraci, tak se dostanu k nějakým jako konkrétním příkladům situací uprchlíků, s čím se můžeme setkat. V prvním případě jde o ženu, která přijela sama. Jak vidíte, jestli přijela v lednu 23, tak ona je přesně na tom přelomu těch 150 dnů, kdy jí končí nějaká ta zranitelnost a že stát za ní by byl ochoten platit. Ta žena bydlí sama s českou rodinou, ale která si nežádá o solidární příspěvek. To znamená, nějakým způsobem pravděpodobně asi není schopná online to zprocesovat. Tím, že žena je zaregistrována na úřadu práce, protože nepracuje a navštěvuje kurzy češtiny, takže se snaží integrovat. V té kalkulaci, co dostává, jelikož tedy bude déle než 150 dnů, součet na životní náklady 3130, na fixní náklady, jestli rodina se nebyla schopna registrovat v rámci solidárního příspěvku, respektive ona prostě bude mít nějakou nájemní smlouvu, která nebude zaregistrovaná, dostává pouze 2400 korun. Jelikož nepracuje, tedy na žití bydlení dostává od státu 5530 korun, žádnou jinou dávku. Respektive vzhledem k situaci, která vlastně, když tady se vidíte, obecně ty kalkulace jsou poměrně nízké, v tuto chvíli se zmocněnkyně Klára Laurenčková snaží zatlačit na to, aby aspoň mimořádná okamžitá pomoc byla otevřená uprchlíkům. Původně před ještě měsícem a půl ze strany MPSV byly poměrně kategorické. Ne, v tuto chvíli doufáme, že aspoň nějaká verze z MOPEC se pro uprchlíky otevře, protože určitě za takovouto cenu někteří lidé nebudou schopni přežít. Já jenom zase doplním, ona otevřená je. Můžou osoby s dočasnou ochranou žádat o mimořádnou okamžitou pomoc. Dalším případem třeba konkrétně je Galina s třemi dětmi. Jak vidíte, všechny tři děti mají nad 6 let. To znamená, ta matka nebude uznaná jako zranitelná. Takže když se podíváme na tu kalkulaci, dostává tu nejnižší částku. Další dvě děti, které jsou vlastně ve věku prvního stupně, dostávají lehce zvýšenou a 12-leté dítě už dostává standardní. Jelikož Galina bydlí na nouzovém ubytování, na ubytovně, tak ona si musí sama za sebe platit a od státu dostane pouze 2400 korun, protože jde o nebytový prostor, který nebude v evidenci MPSV za děti. Bude platit stát, to znamená v kalkulaci je nula. Celkově ta matka dostane tedy částku, kterou vidíte. Další případem se můžeme podívat je tady maminka, dítě a babička. Maminka, jelikož má roční miminko, je uznaná jako zranitelná. Má tam tu těch 4860, dítě roční standardní 3490 a babička 63 let. Z pohledu českého práva není důchodkyně, přestože na Ukrajině už je a dostává vlastně tu nižší částku. Pro fixní náklady na bydlení, jelikož matka a dítě bydlí zadarmo, tak pouze babička dostává, rodina tedy celkově minus přiznaný důchod babičky, celkově rodina dostane těch necelých 10 000 korun. Poslední příklad je otec s dvěma dětmi, který tedy vydělává opět v nouzovém ubytování. Jelikož ty děti jsou poměrně malé, tak je mu přiznaná zranitelnost, tedy bydlí zadarmo.
kalkulace na živobytí dle jednotlivých tarifů, porovnání, pardon, tadyhle je chyba, já jsem ještě něco opravovala, jo, tadyhle měla být nula, tak, a takže vlastně nedostane nic, bude to opravdu dělat pouze z toho čistého platu. Tak, co nám vlastně z tady těch kalkulacích vychází, respektive tady ty ohrožené skupiny jsou jmenované na třeba na základě výzkumu, který dělají naši kolegové v Plzeňském a v Karlovarském kraji v březnu a v dubnu. Naprosto jsou ohrožené osoby ve věku před hranicí 65 let, a to ať už 60 až 65 nebo 55 až 60, protože víme i opravdu z konkrétní praxe, že ve chvíli, kdy se ta osoba snaží integrovat, tak může být odmítnutá na úřadě práce třeba pro kurzy češtiny. Stalo se to, protože prostě řekli paní 62 leté, že z jejich pohledu již není perspektivní pro pracovní trh a kurzy češtiny tedy do ní, za ní nebudou investovat. Ale paní je zranitelná, nemůže si najít práci, ale zároveň stát jí v očích tak to nevidí a bude si muset sama hledat bydlení. Z těch dalších ohrožených skupin, které tady mám vyjmenované, tak určitě jsou to ty osoby s mentálním či zdravotním postižením, o kterých jsme mluvili. Naprosto ještě krizovou kapitolou jsou osoby s uznanou, respektive státně neuznanou dlouhodobou pracovní schopností. Máme velké množství lidí třeba s rakovinou, kteří už přišli do České republiky a které vlastně stát neuznává a tyto osoby nemůžou pracovat, ale budou si muset platit bydlení. Nemluvím tedy o, to je specifické a záleží na regionu, ale určitě máme lokality, v které to právě vycházelo, obzvláště ten Plzeňský a Karlovarský kraj, kde některé ty ubytovny jsou v naprosté jako odlehlosti 3 kilometry daleko, není žádný obchod, veřejná doprava tam jezdí 2x denně, která nesedí na směny v továrnách, které jsou okolo. Takže opět vlastně osoby, i kdyby se chtěly integrovat, to mají extrémně těžké. Takže jsou z našeho pohledu velice zranitelné a vlastně těm úplně stejně jako všem skončí ubytování zadarmo. A nakonec rozhodně, respektive už od vás tady byla na to otázka, ty osoby, které vlastně v jednu chvíli k ním nedoputuje informace, že opravdu věk se musí i skrze tu humanitární dávku indikovat, jinak ta zranitelnost a bezplatné ubytování nebude. Co z toho my vyvozujeme? Jaké risky? Já jsem je tady rozdělila do nějakých jako 3 kapitol. Je rozhodně v obrovské v té fázi ubytování, která nás čeká v období, já bych řekla, tak jako července až září, protože někteří ty Ukrajinci odjedou a budou se vracet a budou se na přelomu srpna září opět rozhodovat, jestli tady jako zůstat nebo nezůstat. Je naprosto tlak na vysoké neadekvátní částky za bydlení. Za ty ubytovny máme informace samozřejmě o nějakých jako dobrých praktikách, kdy si ubytovatel si to spočítá a řekne si, mám tady s matkou zranitelné děti, za které dostávám 11 000 měsíčně, to znamená, že matce to nabídnu zadarmo, ale praktika často je, že si říkají mezi 5 až 15 tisíci korun za lůžko, nehledě na velikost pokoje. Takže vlastně ta neadekvátní částka je velice častá a ta finanční gramotnost je u některých těch skupin poměrně nízká, takže půjčky a nekalé praktiky jsou poměrně očekávaným problémem. Dochází tam tedy určitě k té problematice, kdy vlastně nezranitelný rodič mu nezbývají finance na zaplacení ubytovny a tudíž by se měl zájem stěhovat, respektive tady v tom vyšli vstříc hasiči, kteří část metodiky už je venku, část metodiky nevím, jestli bude updatovaná, anebo je to jenom o tom, že vlastně hasiči se snaží vstřícně udělat a čelit té situaci. Ve chvíli, kdy informace, kterou v tuto chvíli máme, je, že ve chvíli, kdy přijde matka, která není zranitelná,
a která říká, mě si řekl ubytovatel za 8 tisíc korun za lůžko v rámci toho pokoje, já na 8 tisíc nemám, chtěla bych někam přeubytovat někdy, kde je levněji, tak asi a vlastně mám s sebou ty dvě děti, které jsou zranitelné a za které bude placeno, tak hasič je v té jako nejmenší míře pomoci, je ochoten přeregistrovat děti na jednu ubytovnu, kde si matka domluví lepší podmínky. Což je vlastně už nějaké porušení toho pravidla jednou a dost a v tady té části bude tolerováno, takže vlastně děti se můžou přepsat někam jinam a není to vnímáno tak, jako že matka řekla, já a ty tu ubytovnu nestojím, tudíž nestojím ani pro mé děti a jsou odepsány. Na druhou stranu vlastně se nám tam v danou chvíli vzniká určitě velký problém ohledně komunikace, tam budeme rádi, jak vy, tak jakékoliv neziskové organizace za asistenci, protože si představit, ty hasiči nebudou schopni dát data ven z HUMPA, takže nebudou schopni říct matce, máme tady ty a tady ty ubytovny za takových a takových podmínek. Hasiči s velkou pravděpodobností pouze řeknou, musíte si najít jinou ubytovnu, domluvte se s nima, vraťte se. V tady tu chvíli doufáme, že naběhne teda na ta naše databáze, o které jsem už mluvila, kam dáme prostě přístup neziskovkám a komukoliv, kdo bude schopen jako organizace této výzvě čelit, tak aby se mohl podívat do systému, že existuje tady v okolí nějaké jiné ubytovny, nějaké základní parametry k ním a pomoci matce tam vlastně zavolat a prokomunikovat to, protože si představit, že matce volá, takhle jako matka volá ubytovateli a ptá se ho na úplně základní otázky k ubytování a že takhle volá 5 nebo 10 matek po sobě, tak v jednu chvíli se obávám, že ubytovatel přestane brát telefonní číslo a celý ten systém se nám trošku zhroutí. Jednu z věcí, které určitě trošku jako očekáváme a někde se pravděpodobně bohužel stane, je neplánované uzavření ubytovny, protože, jak jsem říkala, vlastně dochází k nějaké jako revizi, která ubytovna může mít podepsání systému PO a která nemůže, komunikují o tom kraje. Už já jsem v úterý jsem měla takovéhle nějaké podobné školení s ubytovateli pro změnu a ubytovatelé jsou naštvaní a jako někteří z nich i prostě říkají, tady to jako v tomhle pokračovat nebudu. A je možné, že prostě kraji ani nedají vědět, že přestože se bavili o tom, že prodlužují, tak že končí a v danou chvíli hrozí, že vyhodí ať už zranitelné, tak nezranitelné na ulici. K tady tomu nějakým způsobem teď je snaha o to, aby obce připravily nějaké jako krizové plány, co s takovými to lidmi bude. Tak to je asi k té části ubytování ohledně rizik. Ohledně financí, tak rozhodně se bojíme, když se podíváte vlastně, jak ty dávky, ten výpočet je nastavený, že to bude podporovat práci na černo a jakýkoliv typ vlastně vykořisťování. V tady té kapitole spolupracujeme a podpořili jsme organizaci La Strada, která se pokusí udělat nějakou část osvěty k těmto právům. Rozhodně hrozí bezdomovectví, jak jsem říkala, neplánované uzavření ubytovny, anebo prostě nezranitelná osoba vyhozená na ulici, která v danou chvíli je na území obce a musí se o ní někdo postarat. Co také naprosto očekáváme, je to, že teda rodina se bude snažit za každou cenu zaplatit na ubytování, tak aby aspoň někde mohla bydlet, ale nebudou jí stačit peníze na jídlo, takže nějaká zvýšená poptávka po potravinové pomoci. Ohledně integrace to vnímáme tak, že jak jsme si vlastně spolu přeříkali systém, jak jste ho slyšeli, v tuto chvíli ty nejzranitelnější osoby nám bohužel dle té rekoloudace, kterou zároveň MPSV v rámci toho zákona udělalo, nám budou zůstávat v těch hromadných ubytováních, které nejsou určeny pro trvalé bydlení. To znamená i paradoxně vlastně ty, kteří bydleli někde na bytě, ať už solidární domácnosti, nebo bytě, který v minulosti byl HUMPO, ale od 1. 7. nebude mít HUMPO, tak půjdou na ty ubytovny.
kde samozřejmě ta situace je poměrně jiná a kde i jelikož ten systém se celý začne promíchávat, hrozí, že budou bydlet různé skupiny osob. To znamená, jak v minulosti často bydleli v podstatě uprchlíci pouze, tak ať už různé národnosti, tak různé cílové skupiny v rámci českých občanů. Bojíme se také o rozdělení rodiny a respektive to, že ty osoby, které jsou zranitelné, tady zůstanou bydlet na ubytovně, ale protože muže, který není zranitelný, bude požádáno za nějakou velkou částku jinou, tak ten se přesune někam jinam. Všechny tady ty rizika samozřejmě dlouhodobě víme, že budou vést k tomu, aby velké množství těch uprchlíků bylo tak jako navedeno směrem, aby se vrátili na Ukrajinu a na to navazující věci, což pro nás jako agentura OSN je něco, co je poměrně komplikované. A tímto bych asi skončila, vlastně otevřela diskuzi tímhle posledním slajdem. Česká tohle je oficiální matice, kterou máme vlastně k typu ubytování v rámci krizí. Česká republika poměrně situaci na začátku zvládla, takže jsme měli štěstí, že jsme obzvláště touhle tmavě modrou nahoře až na úplné výjimky v loňském roce neprošly, stanové městečka se téměř nestavily, ani ty tělocvičny nebyly. Na druhou stranu, obzvláště během léta očekáváme, a vlastně některé obce se na to připravují, že možná budou muset k nějaké takovému řešení sáhnout. A vlastně z těch obecně v rámci definice kolektivních center, kde většina, respektive 20% populace v tuto chvíli je, tak se asi na nějakou dobu sem na chvíličku dostaneme. Ale obzvláště v tady té kapitole nám zůstane teda nějakých, bych řekla tak jako 35 tisíc osob, dle kalkulací, které jsou zranitelné a které tedy bydlí v substandardních podmínkách. My v tuto chvíli máme pro neziskové organizace připravený jeden program, který je ohledně zabydlování a který určitě jde nějakým způsobem překoncipovat na KMBčka. A to je ve chvíli, kdy nám pomáhá nezisková organizace se zasmluvím úplně nového bytu, to znamená opravdu jako hledá pro klienta bydlení, případně zasmluvňuje solidární domácnost, nebo teda tady v tom druhém případě přichází klient, který už má nalezlý byt jako skrze realitku, ale nemá na zaplacení kauce. Tak vlastně to, že ta organizace to procesuje, tak od nás dostává tady ty jmenované odměny za 7 tisíc nebo 3 tisíce korun. A z naší strany, co jsme schopni přispět, je kauce maximálně 30 tisíc korun na 3 měsíce, pojištění odpovědnosti v rámci té domácnosti a pro nové byty nějaký příspěvek na vybavení, nakoupení prostě nějakého základního nábytku, s tím, že celý je to vlastně, musí to být minimální smlouva na jeden rok. Tak to je něco, co jako děláme v teritoriu, děláme to s neziskovkama. Určitě budu ráda, když to případně budete pro navazující neziskovky šířit a respektive, kdyby vás to zajímalo a dávalo by vám smysl něco takového podobného jako vystavit, tak určitě dejte vědět. Máme hotlinku primárně pro uprchlíky, mluvíme tam ukrajinsky, rusky, česky a anglicky, ale dovolat se k nám může kdokoliv. S jakýmkoliv dotazem snažíme se pomoct, jak můžeme. Víceméně je to nejvíc zaměřené na sociální práci a právní poradenství, nebo sociální a právní poradenství. Jinak, takže je to 800 050 749. Jsme tam od 9 do 5 každý den, pokud se nedovoláte, tak voláme zpátky vždycky. Takže jenom kdyby vaši klienti potřebovali něco, tak si nás můžete obrátit. Tím pádem já moc děkuji za to preventování a předáme i kontakty na vás, aby se případně účastníci mohli na vás obracet. Tak děkujeme moc. Díky. A přejeme hodně síly, jak pro workshop, tak během léta, jestli na vás spadne nějaká z těch povinností, kterou jsem tady dneska zmínila. Děkujeme, mějte se zatím pěkně, naschválení. Děkujeme. Naschválení.
webináře projektu Podpora sociálního bydlení a jeho systémové zavádění v České republice.